Protože já jsem strašně zvědavý, jestli to bude fungovat. Protože jak to nebude fungovat, tak jako já asi končím prostě se slizama, protože mi nikdy nic nefunguje. A prostě, to je potom na nervy už jo. To je prostě na nervy, protože já se prostě těším, že budu myslet, že si budu konečně mít s čím hrát a prostě potom to nefunguje. Takže já potom jakoby jsem úplně smutný, prostě to nefunguje. Opět i u tohle videa bych chtěl pozdravit pár lidí, a to konkrétně Martinku, Pepu a Laurinku, a poděkovat jim za to, že mě sledují a že mají zapnuté moje notifikace. A pokud chceš, abych ji právě tebe pozdravil v příštím videu, tak nezapomeň kliknout na odběr, hned vedle toho na zvoneček a napsat do komentářů hashtag je to tam. Ahoj, já jsem tam u dalšího mého videa a jsem si podle názvu mohli všimnout, tak dnešní video se bude týkat slizů. Jelikož jsem minulý díl, kde pak jsem zkoušel jakoby divné slizy, docela hodně líbil, i když to bude jakoby reupload z minulého kanálu, protože ti, co jste tady noví a nevíte, tak tady tohle je teda můj druhý kanál nový, protože ten starý mě jakoby smazali, takže pokud nemáte ještě odběr tady na tomhle novém, tak buď tam moc rád, že mi tam dáte odběr, protože na minulém kanále nás tady bylo, myslím, že 3000 a teďkom nás tady 300, takže moc to jakoby není, ale děkuji za ty 300 lidí, co se mi jakoby našlo a koukají na mě. No a jak jsem tady říkal, tak minulé video, kde pak jsem zkoušel divné slizy, měl docela úspěch na prvním kanále, tak i jakoby na tomhle kanále, je tam myslím, že nějak přes 400 sklenutí nebo jak tak, což je docela hodně. Já jsem se teda rozhodl, že vyzkouším nějaký další sliz. V tomto videu vám teda ukážu jenom jeden sliz, a to z toho důvodu, protože jakoby mám málo lepidla, jo. A ještě nevím, jakoby jestli to bude fungovat, protože podle mě to lepidlo je zkažené. Ono strašně jakoby smrdí, jako tak lepidlo nesmrdí. Jakoby prostě mám toho lepidla asi půlku, takže to jakoby obětu všechno na tento sliz a potom si budu muset koupit, protože jakoby tohleto lepidlo stojí 75 korun. Myslím si, jakoby, že to je docela hodně za takové malé lepidlo. A ještě jsem si řekl, že tohleto lepidlo stále jako moc nebudu používat, protože je docela smrdí. Ano, i když to je Herkules a jakoby Herkules normálně voní, jako aspoň mě teda, tak tady tohle to jakoby odporně smrdí, nevím jestli to je zkažené nebo něco, tak jsem si teda řekl, že to investuju a prostě to jakoby zkusím na ten sliz. Že tenhle ten sliz jsem teda viděl na Pinterestu a myslím si jako, že by mohlo fungovat, protože jakoby bylo tam i hodně recenzí, bylo tam i obrázky, jakoby, že to lidé normálně funguje a doufám jako, že to půjde. Byl tam jakoby, že tam má být nějaký přípravek na prání, tak jakoby vím, že to funguje z persilu, jenomže my persil zrovna nemáme. Cože? Tak mám teda tady tento prací gel v Globusu. Vám jakoby, že to bude fungovat, protože jak ne, tak nevím. Takže pokud se na to teďkom díváte, tak mi držte všechny palce, až to funguje, protože kdyby jo, to by taky to byl vlastně jako první systém, který by fungoval v videu. A ještě jedna věc, ta na začátek tady tohle videa, a ta věc je ta, že pokud se teďkom právě díváte tady na tohle video, tak teďkom právě jakoby nejsem doma, a jsem na táboře, na Geekcampu, a pokud by někdo nevěděl, co je to Geekcamp, jakoby tábor, tak je to teda tábor s youtuberama, a jsem tam jakoby, ne jakoby prostě pozvaný, já jsem tam jakoby normálně jako člověk. Tak každopádně doufám, jako, že si užijete i tady tohleto dnešní video, já už to tady nebudu opěcovat a jdeme se rovnou na ten sliz, protože já jsem strašně zvědavý, jestli to bude fungovat. Protože jak to nebude fungovat, tak jako já asi končím prostě se slizama, protože mi nikdy nic nefunguje. A prostě, to je potom na nervy už jo. To je prostě na nervy, protože já se prostě těším, že budu myslet, že si budu konečně mít s čím hrát a prostě potom to nefunguje. Takže já potom jakoby jsem úplně smutný, prostě to nefunguje. Takže jdeme tam na to a jako první věc tam budeme trvat nějakou misku, v které všechno budeme jakoby míchat a všechno tam budeme dělat. Takže si dáme tady misku, ta miska je myslím, že od zmrzliny. Super. Dá tam budeme potřebovat lepidlo, no tady ta zbytek lepidla, ale že mi to vyjde. Dále teda pěnu na holení, je úplně myslím, že jednojaká, ale já mám prostě tu klasickou pěnu na holení. A dále tam budeme potřebovat jedlou sodu. Já tady mám úplně jakoby tak možná špetku, takže nevím, jestli to bude fungovat, protože mám špetku. Dále bych měl mít nějaké barvivo, jenomže to nemám. Tak tady mám pár třpitek, které jsem si koupil v Pepku asi za 20 korun, nebo kolik, a bylo jich tam myslím, že 10. Takže mám tady třpitky. Dále teda budeme potřebovat nějaký šampon nebo prostě něco, co mydlí. Z toho důvodu, protože potom se to znamená láhev, do toho si dáme teplou vodu trošičku a dáme do toho vlastně ten sprchový gel. Nalijeme to tam, aby jsme měli jakoby takovou pěnu a tomu potom vlastně nalijeme do té směsi. No a nakonec teda tam budeme přidávat postupně ten prací gel. Jak jsem teda říkal, tak mám jakoby z Globusu, takže nevím, jestli to bude fungovat, ale doufejme, že to bude fungovat. A jdeme teda na ten sliz. Každopádně, jak jsem teda říkal, tak pozřejmě mám to teda nějaké to lepidlo, já tady mám teda klasický Herkules, a jak jsem teda říkal na zřádku videa, tak myslím si, jakoby, že na ní v pohodě, ten Herkules. Jo.
Já si mentálně postižený, protože je prostě smrdí. Jo, takže nevím. Nevím, každopádně, jestli to dobře uvidíte, ale doufám, že jo, když tak tam přiblížím. A teď tam dáme ten Herkules do té misky a dám, můžete ho tam jakoby dát kolik chcete. Jo, tam dám jakoby tak trošku, protože jelikož máme jakoby tuhle cipěnu, tak se tam potom svůj dělat ten jakoby fluffy slis a bude to vlastně jakoby nalíkané, takže tohle pidla tam jakoby netřeba moc, ale jakože jak chci mít trošku větší ten slis, tak tam dáme trošku větle pidla. Takže pane, teďko vidím, že to asi moc nevidíte jakoby v té kameře, jakoby v tom foťáku, takže vám to teda zkusím nějak přiblížit, abyste to trošku viděli. Takže já jsem teda foťák přiblížil, abyste to pořádně viděli a teďko můžete vidět, tak vám tam lepidlo. No a teďko jakože mám opět to barvivo, tak tam teda přidáme nějaké ty třpytky. Já jsem si teda vybral, já si vezmu tady ty tyrkysové, protože moje modrá jakoby je oblíbená taková ta tyrkysová, takže to teda otevřeme pomalu. A teďko si musíte vzít jakoby něco, co nevadí, co zničíte. Já jsem si dal tu starou lžičku, takže vám jakoby, že se vám tady bude zlobit, no, až to uvidí. Ale já myslím, že ne, takže teďko to jakoby takto zamícháme. Zamícháme. Takže jak tady máme zamíchané to lepidlo s těma třpytkama, tak teďko si tam přijeme tady tu holicí pěnu a hlavně musíte pořádně potřepat, než tam dáte, protože logicky jako by asi z toho ta pěna nebyla. Takže já jsem tam potřepal a teďko mi tam máme tak od ruka prostě holicí pěny. Takže já myslím, že to stačí a teďko to opět zamícháme. Takže jakmile tam teda máme danou jakoby tu pěnu na holení, tak si to dáme teďkon tam bokem a teďkon tam si připravíme tu pěnu z toho sprchového gelu. Takže jako jsem teda říkal, tak tady máme teda připravenou v láhvi teplou vodu a teďkon si tam přidáme jakýkoliv prostě mydlicí přípravek, třeba mydlo nebo šampon nebo sprchový gel a dáme tam jakoby tak od oka, no, trošku prostě. Teďkon to všechno zavřeme a začneme teda s tím třepat, aby nám vznikly ty bublinky. Takže jak teď tam můžete vidět, jak jsem ta pena udělala v této lahvi. No a teď staráme zpátky tu misku s tím připraveným jakoby slizem, nebo ještě to není úplně sliz, ale jakoby připravená směs na sliz. No a teď vlastně celou tu lahev do toho vylijeme. Bubliny! No a teď to teda všechno opět zamícháme. Jakmile to tam máme všechno zamíchané, jak můžete vidět, tak jakoby to je docela hodně, tak teď tam teda přidáme tu jednou sodu. Já mám teda opravdu jakoby špetku, tak doufám, jakoby, že to bude fungovat. A takže jakoby tam dáme tak prostě od ruka. Tak teď přichází ta část, kdy pak budeme postupně přidávat ten prací gel a opravdu musíte přidávat postupně, protože by se vám to mohlo zdrcnout, jo? Takže já doufám, jakoby, že to bude fungovat, protože nemám jakoby persil, ale budeme teda doufat. A pomalu budeme teda míchat. Takže jako přidal jsem tam asi docela hodně toho persilu nebo toho pracového gelu a jakoby nic se z toho nestává. Takže jakoby nevím, asi to moc nefunguje. Ale jakoby já nevím, jestli to vůbec funguje s tím, no. S tím lepidlem, no. Já tam zkusím ještě přidat lepidlo. Mám zbytek lepidla, takže musím jít ještě koupit, no. Takže já teda můžete vidět, tak jakoby se z toho nic neděje. Jakoby jsem naštvaný, protože jakoby jsem vypotřeboval celé lepidlo a nefunguje to jako. Podle mě to je jakoby tím pracím gelem, protože to není přímo jakoby na to. Ale jakoby fakt nevím, proč to nefunguje. Takže dámy a pánové, já jsem se tam přidal mouku, protože to vůbec jako nešlo. A děláme z toho těsto, protože já to jiným způsobem jakoby nevidím, jo, jak by to šlo. Takže bohužel to nebude asi takový slis, bude to spíš taková hmota, teda pokud to vyjde aspoň ta hmota. A jakoby nevím, no. Takže dámy a pánové, já se teda vlastně zpátky a opět jak jste mohli vidět jakoby z dřívejších záběrů, tak ano, nepovedlo se, bohužel, myslím si, že to je jakoby tím pracím gelem, protože mi tady zbyla ještě kousek jakoby lepidla a zkoušel jsem to prostě jakoby na to ten prací gel a nic se s tím nestalo, takže to je určitě tím pracím gelem a jakoby docela mě to mrzí, protože fakt to jako mělo fungovat a každopádně, kdybyste se tady to chtěl vyzkoušet, tak tam rozhodně nedávejte prací gel z globusu,
protože to prostě nefunguje. Každopádně pokud se vám tady tohleto video tady líbilo, tak pokud tam zražujete like, i když se tady tohleto videu nepovedl ani jakoby prostě tady jeden sliz, což mě jakoby docela mrzí, no. Doufám jakoby, že to bude tady příště a pokud byste tady chtěli jakoby v brzké době nějaký další díl nebo prostě další video o slizech, tak mi určitě napište do komentářů, jestli jo nebo ne. A pokud tady bude 15 lajků, tak já zkusím natočit jakoby další díl a opravdu slibuju, že zkusím najít nějaký sliz, který jakoby už funguje, protože to už jakoby nenormální jakoby, jo, se mnou. Já prostě v každém videu dělám slizy a skoro ani jeden nefunguje, takže potom jakoby je to docela trapné, když se na to někdo podívá, že jste sliz a prostě to nefunguje. To by tam bylo všechno tady k tomhle videu. Ještě jednou se teda omlouvám, že tento systém nefunguje. Takže to by tam bylo všechno tady k tomhle videu. Pokud se vám to nebylo, tak víte, co máte dělat. A já se na vás budu těšit příští den u dalšího nového videa. Ahoj. No, a já tu tady zase opět uklízet. Super. Takže mám takové těsto. Co byste, kdybych z toho udělal nějaké šušenky? No jistě.